Dnes pro lepší kariéru zítra. Networking a osobní branding. Obojí mějte pod kontrolou. Networking vám umožní budovat vztahy, sledovat novinky, sdílet informace, následovat společnosti, být členem ve skupinách, komunikovat s rekrutery. Osobní branding vám pomůže kontrolovat profil, vyprávět příběh, navazovat spojení, prezentovat projekty, publikovat svým jménem, budovat si pozici. LinkedIn jako nástroj šetří čas, poskytuje informace a navíc je mobilní. Svůj LinkedIn profil si pečlivě zkontrolujte. Umíte ho využít ve svůj prospěch? Proč je lepší nemít profil, než ho mít špatný? Přihlaste se na seminář na www.bestheads.eu. Recruiting se mění, rychle se rozvíjí na sociálních sítích. Všechny zajímá profil na LinkedIn. Osobní příběh, fakta, úspěchy, fotografie a spojení. Buďte profesionální ve své prezentaci. Spojte se s námi dnes pro lepší kariéru zítra.